Pardon, nechal jsem se trošičku unést, nevadí. Každopádně lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze série Hodnotím vaše kanály, tentokrát je u 11. dílu. A víte, co to znamená? Znamená to, že tady uvidíme další lidi, kteří si zařadí do systému, který je vyhodnotí, zda jsou dobří či špatní, a to panem frajerem, jak jinak. Každopádně bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, lidi jste neskutečně skvělí a myslím si, že ty tisícovky bychom za chvilku mohli dosáhnout, co vy na to. Každopádně se už pohodlně usaďte, dejte si něco do pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže jako prvního tady máme ordinaci v Růžové zahradě 203 z dílů. To znamená, že tenhle ten kanál má čistě nějaké události z tohoto seriálu, které má zaznamenané na tomhle kanále. Za mě určitě chybí banner, to je asi první, čeho si všichni můžeme všimnout. Prostě banner nám tady chybí, je to škoda a ubírá nám to samozřejmě na hodnocení. To, že se nedostanete třeba tady do hodnocení, vůbec nevadí, protože stačí, když můžete napsat komentář, samozřejmě poštěstit se může, u mě je fakt velká šance. Je tady ještě málo lidí na to, abych je mohl hodnotit, ale stačí, když se budete dívat prostě na hodnocení kanálu, na ty díly, budete si dívat, co tam komentuju a podle toho si to můžete upravit. Já se takhle řídil třeba panem Nejfejkem, sledoval jsem ho od prvního dílu až vlastně po ten poslední a můžu vám říct, že proto jsem tam, kde jsem teď s mým kanálem celkově, jo, jenom hlavně díky němu, takže asi tak k tomu. Co se týče samotných informací, nic to nemáš, samozřejmě jde vidět, že jsi letošní kanál a ne zrovna chvíli. V diskuzích nic, v kanálech nic, v playlistech nic, videa samozřejmě, jak jsem říkal. Takže tenhle kanál za mě určitě za tu snahu 3 z 10, opravdu víc ti dát nemohu, už jenom z toho důvodu, že prostě by to bylo nefér vůči ostatním, ale má to to své kouzlo, je to prostě seriál spíše pro dospělé, takže chápu, pokud tohle sledují výhradně dospělí lidé. Proto ještě jednou opakuji, 3 z 10 je podle mě krásné hodnocení. Jako dalšího tady máme Zeniovec. Zeniovec je velice zvláštní kanál za mě a můžu říct, že celkem mi povedený. Grafika je úžasná, ladí to k sobě. Videa, co se týče náhledovek, není jich tady úplně nejvíc, ale ty náhledy jsou prostě takové, že OK, jo. Spíše bych byl radši, kdyby jsi jak třeba tady s tou udělal u těch 5. Tady se mi líbí, že jsi tu postavičku zakomponoval do náhledu a ta náhledovka prostě vypadá líp. Toto, když tak zpětně změň a věř mi, že ti to hodně pomůže. Co se týče informací, má tady samozřejmě svůj úvod, což je samozřejmě zcela v pořádku, v diskuzích nemá nic, v kanálech nic, playlisty tady má rozdělené, takže proč ne, vidíte, že se věnuji i dubbingu, což jsem já jednu dobu také dělal a můžu dělat i teď, jelikož nejsem na kameře, tak teď dělám aktuálně dubbing a není to špatná věc, by the way. A samotná videa samozřejmě. Takže za mě tenhle člověk, když si zaslouží za tu grafiku, za hodnocení celkově, kvality videí a tady tohle, 8 z 10 je opravdu nádherné hodnocení a musím říct, že celkem mi povedené a nemáš se za co stydět. Opravdu pokračuj dál a věřím, že ze 62 odběratelů brzy uděláš tisícovku, jen to nevidět. Musíme se ale snažit samozřejmě. Takže tak. Lukis.cz je klasický příklad někoho, kdo se snaží prostě proboudat na tu scénu a nedaří se mu to. Každopádně brzy se ti to podaří, stačí jenom trochu změnit banner i logo. Ne, že by nevypadalo špatně, ale já osobně si myslím, že by mohlo vypadat o něco lépe, nicméně je to lepší než u některých, kteří banner vůbec nemají, takže si z toho vůbec nic nedělej, jenom říkám, že by to mohlo být teoreticky lepší. Já osobně třeba si potrpím celkem na detaily, ale čistě můj názor, kdyby to písmo bylo víc uprostřed jako takhle, tak úplně pohodka, ale říkám čistě můj názor. Co se týče samotných videí, videa jsou celkem zábavná, za mě určitě koukatelná, náhledy bych určitě změnil, to 100 pro. Třeba tahle mi zrovna přijde jako jediná asi nejpovedenější, když se tak dívám fakt na ty všechny, tak tahle mi přijde nejlepší. Takže změň náhledy u všech videí a snaž se změnit nějak styl náhledu a věř mi, že hned na to lidi více budou klikat. Co se týče playlistu, nemáš rozdělené kanály, taky nic z diskuze, očividně ze začátku to nemá ani smysl, takže chápu proč. Tady nějaký ten lehký popis, co tady má být, určitě odkaz je tady, jo. Takže já osobně si myslím, že za snahu a tohle celé 4 z 10, ale věřím, že to dotáhneš mnohem dál. Držím palce. Merhunen je jeden z lidí, kteří by to mohli teoreticky dotáhnout také dál. Banner i logo,
by mohly být mnohem lepší. Třeba to logo je super a tu grafiku bych nějak přizpůsobil, ok? Ale je to prostě tvoje věc, já se ti snažím jenom říct, jak by to zhruba mělo vypadat. Co se týče náhledu těch videí a tady tohohle všeho, rozhodně lepší by mohly být, ale nejsou ani špatné, jo, to zas pozor. Playlisty tady máš. Co se týče diskuzí, tak máš tady nějaké pozdravy, na které samozřejmě reaguješ, což je pozitivum a nějaký lehký popis, který také nesmí chybět. Aspoň něco by tady mělo být, ať už copyright, případně nějaký popis, takže něco by tam prostě být mělo. Tenhle kanál za mě určitě 6/10, protože potenciál to má, akorát není viditelný, takže pokud půjdete na ten kanál a budete se dívat na tyhle videjka, odběr by určitě potěšil, jak z jeho strany, tak i z mojí. Já přeji hodně odběratelů a věřím, že z 50 brzy uděláš 500 a z 500 5000 a tak dále, už to známe. Držím palce. Filip Náhlovský. Kanál se 70 odběrateli, který má úžasnou grafiku, krom banneru a loga. Opět, trošičku to změní, jako jasně, Minecraftová tematika, Minecraft je prostě dobrý, ale změň to trošičku a věř mi, že se opět bude dařit mnohem více. Toto bych nějak zakomponoval, vzal bych si prostě tuhle tu grafiku, zakomponoval ji do všech těch náhledovek a věř mi, že to bude vypadat mnohem líp. Co se týče samotných videí, vidíte, že prostě nudit se nemůžete, jo, je to doslova na oběd, když si dáte oběd u těchto videí, tak vůbec nic neskazíte. Super koukatelné, super edit, prostě fakt parádička, dá se na to prostě dívat. Playlisty rozdělané nemáš, protože občas aj streamuješ, už vidím, jak prostě děláš let's play, tohle je spíše o těch streamech, takže máme tady youtuberského streamera, nějakou diskuzi tady samozřejmě máš, protože lidi ti tady píšou, takže proč ne. A informace, nějaký lehký popis by se taky udělal. Tenhle kanál samozřejmě za mě určitě 7/10, protože má potenciál a věřím, že ze 70 odběratelů brzy uděláš těch 700, ze 700, 7000 a tak dále, jak to bylo u toho předešlého. Držím palce a věřím, že se bude dařit i nadále. DJ Sepovec. Už by to chtělo nějakou tu hudbičku, že jo? Banner logo super, nemám co vytknout, odkazy na banneru super. Fakt tady není co říct. Video tady tuším, že máš jenom jedno, jestli se nepletu, ano, a to tenhle ten mix. Za mě bych zkusil třeba dělat více mixů, i kdyby nebyly třeba tvoje, ale chtěl bys prostě schromážit nějaké podle tebe těch nejlepších, tak si myslím, že úplně super. Beru to zpět, tenhle mix vlastně vypadá, že je tvůj, já to tady pustit nemůžu kvůli copyrightu, jo. Ne, že by se mi to nelíbilo, ale teď se omlouvám, jestli myslel, že to je, ale ty jsi akorát stáhl videoklip jiný, ale ta hudba je asi tvoje, určitě. Jo. A ano, ano, takže doporučuju určitě, co ti můžu poradit. Hoď si tady dolů. I'm making free copy. Aha, jo, takhle, takže ty budeš dělat free copy. Jo, dobře, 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 v pořádku, fajn. Dobře, v tom případě nic asi nebudeme takhle hrotit. Fajn, takže tenhle kanál prostě super. Za mě, i když tady není skoro žádný obsah, ale věřím, že brzy s tím začne, protože jde vidět, že nějak asi vynuloval statistiky a bude se chtít tomu věnovat. Já se tedy obětuji. A za to, že mám rád hudební kanály, ti dám 8/10. A uvidíme, co se z toho vyklube. Každopádně hoďte tomuhle kanálu odběr, protože za mě si to určitě zaslouží. Přeji příjemné a úspěšné léta tady na YouTube. Hodně štěstí. No a jako posledního tady máme Kačeřík.cz. Kačeřík.cz je kanál, který se prostě věnuje hernímu titulu, jako pár těch předešlých kanálů. Grafiku bych určitě změnil. Co se týče loga, tak tam by třeba stačilo jenom to písmeno K nějak dát a v banneru by to vypadalo líp. Ten banner je jednoduchý a pěkný. Ale dej když tak to písmo víc doprostřed. Jo, nech to tak, jak to je. Tady třeba nech to K akorát do toho loga, protože tohle nemusí nikdo moc přečíst, jo. Logo je spíš jako obrázek, který prezentuje tvůj kanál, takže když tady dáš K, tak každý bude vědět. Prostě vystříhni si jenom takhle to K, co máš tady a dej ho prostě do toho loga. Easy, nic neřeš. A tady to písmo dej víc doprostřed a to vypadá prostě opticky lépe a jinak máš úplně super jako banner a logo. Tady není co řešit. Twitch samozřejmě odkaz, takže spíše streamuješ, což je samozřejmě za mě úplně super vlastnost. Já kdybych měl na to internet, tak streamuju taky, takže si toho važte. Takže Minecraft tematika, občas i Brawl Stars jsem tam viděl, takže určitě nezapomeňte navštívit a odebírat, protože tenhle kanál má prostě potenciál točit, má tady i nějaké playlisty, které má různě nějak sestavené.
Má tady nějaké vystavené kanály, což má málo kdo, ale má je tam, je to čistě dobrovolná báze, diskuze určitě jede, jo, ne moc, ale jede, to je důležité. Má nějaké informace, kde prostě je, že hraju Minecraft, ale teď bych tam přidal, že třeba hraju různé hry, převážně Minecraft, třeba bych tam napsal příklad, jo, protože jsem viděl i ten Bravo Stars a určitě se naskytne i víc věcí, každopádně je to tvoje věc. Takže za mě celkové hodnocení za tu snahu, za ten obsah, že prostě streamuješ a jsi výhradně streamer, ne úplně youtuber, tak za mě 7 z 10 a věřím, že to dotáhneš mnohem dál, než je 92 odběratelů. Opravdu přeji hodně štěstí do budoucna. Já tady doufám, že jsem nikoho tím to neurazil, že jsem všechny zhodnotil spravedlivě a některé trošičku nadhledem, ale tak už to prostě hold bývá. Každopádně pokud chcete být ve 12. díle, tak po tohle videjko se podepište a věřte mi, že brzy vás také vyberu do dalšího hodnocení. Pokud jste však ještě v hodnocení nebyli, neztrácete naději. Pamatujte, u mě je větší šance, že se zde dostanete. To by bylo ode mě dneska všechno, já se s vámi tedy už loučím. Mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.